Při příležitosti oslav vzniku české měny můžete navštívit výstavu 100 let československé koruny. K vidění tu jsou všechny mince a bankovky vydané od roku 1919, včetně kreslených návrhů některých z nich. Vlastně jejím hlavním významem, hlavním cílem je představit návštěvníkům nejvýznamnější československá platidla a česká platidla a zároveň i jejich návrhy. A to jak ty realizované, tak ty nerealizované. Symbolem oslav vzniku koruny a zároveň hlavní atrakcí výstavy je zlatá mince o průměru 535 mm. Česká národní banka ji pro tuto příležitost nechala vyrobit ze svých zlatých zásob. V současné době je to ve světě druhá největší zlatá mince a navíc v Evropě vlastně to, co se týče velikosti, ta vůbec největší. Její stvárnění vlastně za ním stojí Vladimír Opel, jeden z našich předních medailérů, který jinak pro Českou národní banku připravil řadu i jiných mincí. Mimo této přes 130 kg vážící zlaté mince v nominální hodnotě 100 milionů korun stojí za zmínku i mnoho dalších exponátů. Jeden z nejoblíbenějších vlastně obrazů zde nebo nejlepších návrhů je samozřejmě tato 100 koruna, 100 koruna od Maxe Švabinského. K vidění jsou také repliky panovnických korun zemí bývalého Rakouska-Uherska. Výstavu můžete navštívit v Císařské konírně Pražského hradu každý den od 10 do 18 hodin, a to až do neděle 28. dubna.